V minulém díle jste viděli. Takže zdravím všichni lidi a já vás vítám u dalšího dílu ze hry Minecraft. What the fuck, tady je kovana. Kam? Ale ano, byla tady nějaká děura. Problém je v tom, že tady je absolutní tma. Au. Já fupám dolů. Jako vážně jsme narazili na spawnek. Tak to jsme solidně v prdeli. A co máme v tuhlách? Stolek, když bych měl. Zlaté jabko. Hudební disk. Super. I oficiálně ve druhém díle jsme našli diamanty. Kamo, narazíme na doly. Si děláte prdel? Zdravím všechny lidi a já vás vítám u dalšího dílu ze hry Minecraft. Ale dneska mělo vyjít Dead Road Canada, což je nová série. Ale jelikož minulý díl skončil, dalo by se říct napínavě? Ne, dalo by se říct zajímavě. Tak jsem se rozhodl, že natočím další díl, který vyjde dnes ve čtvrtek. Budeme to okecávat a myslím si, že můžeme jít na to. OK, minule jsme skončili tady v tomhle tom. A je by zajímavé, jestli to je fakt, jo, je to fakt real. What the heck? Wow, nevím, jestli nám bude stačit půl staku torček, jakože jo. Až by se našli hned stronghold. Ale hele, knihovny. Ty ovšem beru, takže jdu stěžit. Tak jo lidi, vytěžil jsem absolutně všechny, ale všechny knihovny. V těch Českách nebylo nic zajímavého, krom tí nahoře, tam byla kosmetička na nezlomnost a unbreaking, myslím. Takže tady je další truhla. Či máme železní bodky? Ano, máme, takže já asi potřebovat nebudem. Ale to máme hned prvního cápka. Čoky, hele, zombíku. Nezvykej si tady na to. Kde? Tak, neříkej, že jsme to hned našli. No nekecej. Ten to zničíme, bezkompromisně zničíme. A bez žádný perly. Tak, to je hodně dobrý hned takhle ze začátku najít. Prostě Stronghold. Why not ale? Já jsem za to fakt rád. I když teď, já nevím jestli to jít prozkoumávat. Nebo se už jít vystavit nahoru. A jít hledat home. Víte co, já se půjdu vystavět. Tak to bude asi podle mě lepší.
OK lidi, už jsme se tak dostali tak nějak na povrch. A teď by mě legit zajímalo, kde jsme se to objevili. Protože já si myslím, že jsme urazili celkem velký, ale velký kus cesty. To si budem. OK. To byl fakt velký kus cesty, co si fakt budem. Tady uděláme... A oh, super. Tady uděláme to, že tady je portál. Tak. Kam tady byla nějaká díra? Jsem si to ani nevšiml, to podle mě vedla až úplně dolů. XD, ty vole. To jsme jako fakt bude takhle blízko? Tak to je fakt... Wow! Ani nevíte, jak já jsem rád, že jsme blízko, já jsem si myslel reálně, že se objevíme někde v prdeli. A to myslím jako, že celá vážně. Nějaký prdeli. Hned koník, super. Teoreticky vzato bychom se ho mohli hned ochočit. I když... O, to má rodinku. Ho, ukaž. Tak ne. Prostě, ha. Tak nic no. Na to teď nemáme momentálně čas. Teď se já trochu nějak pouklidím tady v mý čestce. Ok lidi, byl jsem nucen, si musel postavit druhou čestku, protože koukejte, tady to je fakt hromada. Tady mám takový ty vzácnější věci no. Ale tady jsem se nechal vypékat železo, takže za chvilku budem mít full armor železnej. Wow. Ten set se trochu kratší díl, jakože fakt krátký díl. Ale jako stalo se toho tady fakt hodně, našli jsme Stronghold. Vykopali jsme tunu knih, které se nám budou potom hodit v budoucnu, co se týče enchantu. A v příštím díle se vrhneme na stavbu našeho baráku, který už mám totálně promyšlený a bude stát na tý pláni, která je za mnou. A pokud se video bude líbit, nezapomeňte hodit like, případně odběr, sdílejte to mezi své kamarády a u dalšího videa, čau.